Konkretizace toho, co hledáme, je určitě ta nejdůležitější věc, kterou ten investor musí vědět před tím, než se vůbec do té investice pustí. A nejenom nákupu, ale vlastně toho vyhledávání té investice. A tady vidím důležitou roli realitního makléře, který dokáže toho investora navést, trošku vyspovídat hlavně, to je důležitá věc. Mně se stalo, že jsem třeba měl i hodinové schůzky předtím, než Investor se rozhodl, do čeho vlastně chce jít. Ptal se třeba, a co když to je daleko, co když to je tisíce kilometrů daleko, co když se tam něco stane s tou nemovitostí, jak to budeme řešit. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, jak to bude hrát roli z finančního hlediska do budoucna, za pět let, za deset, třeba i za dvacet, namodelovat nějaké příklady. A tady vidím právě tu zkušenost makléře, který jednak spovídal hodně těch realitních investorů předtím vidí, jak lidi uvažují a dokáže vlastně pomoct uchopit tu myšlenku a přesněji zacílit tomu investorovi. Takže jako konkretizace toho, co hledáme, se tady na tom začátku určitě musí utřepat, vykreslit a jako roli realitního makléře tady vidíme jako obrovskou v tomhle.